Tak čau kluci, hele, máte za sebou další vystoupení v rámci Red Bull Turba společně s Paulím a Kenem. Vlastně jak vzniknul tenhle nápad udělat takovouhle velkou akci a proč jste si vybrali zrovna Paulího a Kennyho jako parťáky? My jsme tady dneska hledali celou dobu ten autobus, že jo? Vůbec jsme jako nevěděli, že hrajeme na main stage. A ta uplynulá tour vlastně s Red Bullem byla naprosto skvělá. A co se týká Paulího, tak my jsme si nevybrali Paulího, Paulí si myslím vybral nás a nějak si to jakoby sedlo. Zároveň, my jsme to ani nějak jakoby neprobírali, tam je dobrá ta paralela, že on vlastně jakoby není úplně newcomer a vyznává, mám pocit, jako třeba textově nebo stylově nám blízký věci, takže z tohohle důvodu asi. No. A jaká třeba zastávka vás nejvíc bavila, kde to lidi nejvíc bavilo? Abu Dhabi... Hele, super byly Budějovice, tam pršelo, to byla taková zvláštní jako scéna, že se srotil ten dav a viděli jsme blesky v dálce a začalo lejt fakt přesně s tím, co začneš hypovat tu show. A odešli tři lidi, všichni tam byli v tom chcavci, tak to bylo jako super, to bylo fakt dobrý. A vlastně, nebezpečný. No, i nebezpečný. A první koncert byl super, to byl Liberec, viď? Vůbec ty první dva koncerty, Liberec a... Liberec a... no. A to druhé město, Brno? Tak to bylo fakt super, jako paráda. Když vlastně, no, když se budeš ptát každýho zvlášť, tak ti řekneme... Ostrava, myslím, Ostrava. Nebo Brno? Tak Brno, OK. Ale bylo to bezvadný, bus je super věc, jako ten zvuk, který tam byl taky skvělý. Do toho s námi jel Etienne, vlastně Tomáš Sochurek, který nás všechno naučil a zvučil nám obě dvě ty desky. Takže super, no, jako bylo to bezvadný. S živou kapelou, že jo. Jak je to třeba pro tebe, Indy, jakoby návrat tady na takovýhle velký koncerty? No klepu se, viď, ty vole. Ne, jako samozřejmě, že to člověk jako nemá na háku, ale to, baví mě to zase, je to super. A myslím, že ty lidi taky, že jako reagujou, je to prča, no. Jako, myslím, že nevím, co ti řeknou kluci, že mě mají zase v autě, viď, teďka, ale... Doleva, doprava, vole, kam to jedeš? Ale jako bomba, no, dobrý, jsme spoko. Jaký třeba tracky tam nejvíce líbily? Byly to starý India Witch nebo i třeba tady něco nového z Panorámy? No, bylo neobvyklý, že jsme vybrali zase jako pár starých věcí z Mitři, protože jsme v jeden moment už úplně totálně všechny věci z Mitři pohřbili a nechtěli jsme nic hrát. A kvůli Championsám, kvůli fans a možná jako není vůbec špatný si to trošku oprášit, tak jsme vytáhli nějaký 4-5 věcí z Mitři. Něco málo z Panorama tam bylo, ale ty reakce jsou vesměs tak nějak jako stejný na všechno. Ku podivu si lidi pamatujou věci z té doby i jako registrujou nové věci z Panorama nebo a tak dále. Jsme teda na 15. Hip-hop campu, tak mám dvě otázky. Jaký bylo vaše první vystoupení tady a co byste popřáli hip-hop campu do dalších let? Třeba začneme jindem. Teďka vlastně já nevím. První vystoupení nebylo tady hlavně. Přemýšlím, jestli bylo, ale nebylo, nehráli jsme na prvním kempu. To bylo jinde, to bylo. Jakože první stopy nebylo. Já tě beru za slovo jenom. Aby jsme hráli i na tom prvním ročníku, nevíš? Asi jo, víš. Jsme hráli poprvý, vole, po nás vystoupil Rytmus s tím šátkem. Ne. První mám pocit, teda jestli nebudu teď čířit kachnu, tak byli Pio Squad, to je snad legendárně první skupina, která vystoupila na hip-hop kempu, mám pocit. Ale jsme hráli až na druhém ročníku? Nebo na prvním? Ne, my jsme hráli na prvním, jsme hráli. No, to je slušný, jo. A ta druhá otázka? Co byste popřáli hip-hop kempu do dalších let? Tak dalších 15 let s náma na stage, samozřejmě. Ne, tak určitě je to akce roku, fakt jo. A možná nikomu nepřál spíš. Ne, jo, to je pravda, vole. Ale my jsme rádi, že to jakoby roste. Myslím, že se asi povedlo málo komu tady udržet ten standard. A hlavně se udržet i na tom trhu, který asi není úplně jednoduchý v téhle branži. A za to myslím patří jako velký dík Afrovi a Spartou celou. A Camp prostě rocks, jako je to vždycky, je to svátek a nemůžem říct nic jiného, než aby sem všichni jezdili a podpořili to, protože prostě je to jediná pořádná akce v celém širokém okolí jako a východním okolí a jenom super, takže ať se daří. Vzpomínáte si třeba na nějakého interpreta, na kterého jste sem se fakt těšili, nějakého zahraničního headlinera? Tedy ho, který teď hraje akorát. A ten tam hrál taky, víte? Jsem na něj za chvilku hrozně zdrhnul. Hráli Varšavský déšť po nás, ne? To jsem byl hotovej z toho, jsi na to koukal. Tady bylo strašně men, na který jsem se těšil, to nemá cenu jmenovat. Jako, jsou desítky men, který jsem rád, že jsem tady viděl. A ještě byla prdele, jak na tom prvním kempu, jak ještě nikdo neznal ty ksichty té kapely, tak my jsme se šli vykoupat v bačkorách nějak.
A ty vole, normálně nás tam sesekal nějaký sekuriták 5 minut před koncertem, vole. Že normálně facky lítali a my jsme zdrhali z toho bazénu, vole, rovnou na stage. To si pamatuju, byla jako hustá storka, no. A to je prdel, že fakt je to 15 let, no.